zpívali a tentok. A tentok, pozor. Možná i zatančili to hlava na kolena v válce. Takže, co vím, tak jste chtěli, aby ostatní participovali. Stoupněte. A budete to dělat s námi. Ano, že je Vojto? Splíhal. Jenomže nahrávám, já nesmím. Nahrávám, já vím, jak dáme vůbec raději. Já nepůjdu, to vidím všechno. Tak. Prýhálek půjde vedle mě a bude poctivě. A. Uši, uši, usta, nos, hlava,